Můj muž má problémy s erekcí, anebo mám problémy s erekcí. To jsou otázky, které se ke mně čas od času pravidelně dostávají od žen nebo od mužů. A tak bych tohle video chtěla věnovat tématu, s čím vlastně může souviset to, kdy u muže není erekce taková, jakou by si přál, nebo jakou by čekala jeho partnerka, kde může být ten zakopaný pes. A co s tím? Těch příčin pro chybějící nebo slabou erekci může být pochopitelně celá řada. Takže já vyjmenuji některé z nich. Jeden z důvodů může být například velká nervozita nebo stud. Může to být, že ten muž sám u sebe tlačí na výkon, že mu například velmi záleží na té partnerce a tak je celý nesvůj a z toho pak ani jeho tělo nefunguje tak, jak by si přál a jak je třeba jinak zvyklý. Dalšími důvody může být hodně masturbace, protože když je velmi silná stimulace, opakovaná, častá a končí vyvrcholením ve formě ejakulace, tak celé tělo pak může být takové přestimulované a vyčerpané, doslova energeticky vyčerpané, a také zvyklé na velmi silné impulzy, protože třeba když při masturbaci muž sleduje pornografii, tak tam jsou hodně silné intenzivní impulzy, které působí zejména na jeho mozek a vlastně při tom kontaktu s partnerkou je to úplně jiný svět. A on na tu živou ženu už nemusí reagovat tak silně, protože si zvykl na obrovsky silné podněty při sledování pornografie. A to je téma, které je docela rozšířené, protože nebyla historicky doba, kdybychom víc využívali počítače a internet, než se tomu děje právě teď. A pro některé to znamená opravdu i závislost v tom smyslu, že nechci, ale nemůžu si pomoct. A může to být velmi vyčerpávající a vede to i k tomu, že tělo pak zkrátka nereaguje tak, jak bychom si přáli, protože je zvyklé na úplně jiný druh stimulace, velmi intenzivní a i to tělo, penis, může být znecitlivěný právě z toho, kolik kontaktů se mu dostává běžně. Tak v tomhle případě by pak bylo fajn začít hledat nové cesty, jak buď přestat se sledováním pornografie a masturbací úplně, anebo jak ji modifikovat, jak zapojit tělo. Protože při té klasické masturbaci velmi často zapojujeme hlavně hlavu a to tělo není úplně v pohybu, není uvolněné, takže je to o takovém postupném navnímání se zpět do těla. Opravdu je to cesta z hlavy do těla. A já vím, že tohle se lehko řekne a hůř udělá, že to opravdu potřebuje určité odhodlání a je to cesta, kterou ten muž musí jít zejména sám a musí chtít jí jít sám. Ale je to něco, co se opravdu vyplatí, protože pak ty prožitky v těle jsou mnohonásobně zajímavější, krásnější, hlubší, intenzivnější, než co může zažít při té běžné masturbaci u videa, tak jak byl možná zvyklý. A tady tomu tématu bych mohla věnovat klidně celou další hodinu, ale v tuhle chvíli nebudu, jenom jsem to chtěla otevřít a zvědomit, protože se i žena někdy trápí, můžu být já na vině, dělám já něco špatně, ale v těchto dvou případech, které jsem popsala, buď že je muž nervózní, chce tu ženu za každou cenu potěšit a bojí se, že něco pokazí, tak to možná povolí časem, a kdy se postupně víc a víc uvolní. Pokud je souvislost právě daná i třeba tou masturbací a takovým celkovým přestimulováním, znecitlivěním a vyčerpáním těla, tak tam je to opravdu cesta zejména toho muže, aby on šel a začal víc zkoumat prožitky ve svém těle a začal pracovat s tím návykem, přinášet si silné stimuly skrze pornografii například.
A další souvislost ve skutečnosti může souviset v některých případech i se ženou, protože při milování jsou dva a jsou tam dvě těla. A někdy ta těla si dělají něco po svém, jinak než by si to přáli jejich majitele. A penis a vagína na sebe reagují. Reagují na sebe tak, že když je vagína taková probuzená, připravená, tak aktivuje penis, že to ženské vzrušení podporuje mužské vzrušení a zpravidla tomu bývá i naopak. Ale někdy ta žena z hlavy chce, říká si, jo, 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 to bude dobrý, já chci, ale její tělo úplně nechce. A pak vlastně dochází k tomu, že ta vagina dělá takový jako, že toho muže vlastně nechce úplně přijmout. A pak to může být tak, že hlazení je fajn, ale jakmile muž začne vstupovat do těla ženy, tak to může začít být třeba, ani bych neřekla nepříjemné, ale zkrátka dochází k deaktivaci toho penisu, protože si ho deaktivuje ta vagínka, to tělo ženy. Tímhle způsobem může působit. Jo? A je to vlastně ta moudrost našich těl, která si navzájem v tomhle případě naslouchají. A tady by to pak zase bylo o probuzení těla ženy. Tak jako v tom předchozím případě to bylo hodně o probouzení těla muže, tak aby se určitým způsobem deaktivoval mozek a zaktivovalo tělo, tak v tomhle kontextu, o kterém mluvím, to může být o hlubším probuzení těla ženy, tak aby ona sama sebe lépe vnímala, aby sama sobě lépe naslouchala a i aby třeba pracovala s tím určitým možná znecitlivěním vaginálních stěn nebo napětí, které může mít v téhle intimní oblasti. Někdy aniž by si toho ta žena byla vědomá, protože my si zkrátka zvykneme na všechno. My jsme zvyklí, že takhle se cítím, to je normální. A mnoho žen si nevšimne, že vlastně to tělo není probuzené tak, jak by probuzené být mohlo. A i my ženy jsme se navykli fungovat hodně z hlavy a spíš jako dávat povely tomu našemu tělu, co by mělo dělat a nemělo dělat. Ale v kontextu intimity a já bych řekla celého našeho života je velmi užitečné vnímat svoje tělo, naslouchat mu a řídit se jeho signály. A co dalšího může souviset s tím, že ta erekce není taková, jak bychom si přáli? A může to být i věkem a pravděpodobně většina mužů zaznamená, že když jim bylo 20, tak měli víc toho testosteronu a takový ty mužský síly a chutě a chtíče. A čím jsou starší, tím i to tělo začne reagovat jinak. V taoismu, taoistická nauka o sexualitě, já jsem se setkala jednou dokonce i s tabulkou, kde byly takové doporučení, co se týká věku a jak často by ten muž měl a neměl ejakulovat. Jo? A já bych k tomu doplnila, že to není jenom o věku, že tam hraje celkovou roli i temperament toho muže a i třeba jeho životní období, jestli aktuálně je ve stresu nebo naopak se má velmi dobře a podobně. Ale dokážete si představit, že to zkrátka řídlo a u muže, kterému je 30 let, to bylo častěji to doporučení pro ejakulaci než u muže, kterému je 40, 50 a tak dále. Já vám nebudu říkat konkrétní počty, ale co je tam důležitá informace, že v tom vyšším věku je stěžejní zacházet úsporněji s tou energií vlastního těla a při ejakulaci dochází k úpytku energie a proto je zdravé a žádoucí, aby si každý muž našel takovou svoji zdravou balanc, jak často ejakulovat, aby to bylo optimální pro moje tělo. Abych neměl ani přetlak, ale ani málo té energie. A aby tam bylo taková jako určitá živost, jo, která přichází s tím, když máme zkrátka víc energie v těle, víc i té chutě, víc i té vášně. A jak už jsem říkala, to je pro každého individuální a měli byste si najít takovou svoji jako optimální hladinu
a té se plus minus držet. No a na závěr bych k tématu chtěla říct ještě další věc, protože my v kontextu sexuality jsme si sami na sebe vytvořili mnoho tlaků, mnoho představ o tom, co bychom měli naplňovat, jak by ten sex měl vypadat, jak bychom měli správně prožívat, kdy a jak bychom měli dosáhnout orgasmus anebo multiorgazmy a tak dále a tak dále. A klademe tlak na sebe a i na partnera nebo partnerku, ať už vědomně nebo podvědomně. A logicky každý tlak v tomto kontextu nám nezpůsobí nic dobrého, ale naopak nás svým způsobem paralyzuje a odebírá nám energii. A pro nás je nesmírně důležité, abychom sexualitu nepojímali nějakým výkonovým způsobem, jakože tohle bychom měli dosáhnout, i jak se říká, dosáhnout orgasmus. Jo? To je jako dosáhnout nějakého vrcholového sportovního výkonu. A to přesně nechceme. A moje doporučení je pro tu naplňující, vyživující intimitu, abychom naopak začali tu pozornost směřovat jinam, než na jakékoliv dosahování. Jo? A to dosahování je většinou doprovázené na cíl zaměřenou stimulací. A oproti tomu je bytí tady a teď. A abych vám to líp přiblížila, je to v podstatě to, co zpravidla spontánně děláme v začátcích vztahu. V té době, kdy si ještě nejsme jistí tím druhým a teprve se k sobě přibližujeme, a to nám zpravidla hodně pomáhá v tom, abychom byli absolutně přítomní jeden s druhým. Protože tam ještě nemáme žádná očekávání, žádné návyky, žádné už předem hotové scénáře. A ať už se to týká komunikace, kdy většinou mnohem lépe nasloucháme, protože opravdu chceme toho druhého poznat, zajímáme se, tak i doteku, protože třeba jdeme se dotknout a teď nevíme, co ten dotek udělá, jestli ten druhý neucukne, jak na to zareaguje, bude se mu to líbit, nebude se to líbit. A to nám v podstatě pomáhá, abychom byli velmi přítomní, pokud tedy nejsme náhodou tak nervózní, že se soustředit na přítomnost nedokážeme. Ale myslím to v tom kontextu, že opravdu jdu se dotknout tady. A jaké to je, když pohladím rameno, jak reaguje ta druhá strana. A to nás dostává do absolutní přítomnosti. A ta přítomnost je to, co napomáhá naší blaženosti, naší radosti, co nám dodává energii do těla, co probouzí naší živost. A my v tom počátečním zkoumání jeden druhého právě míváme mnohem víc té přítomnosti, než když už jsme si zvykli a už si říkáme, jo, my víme, jak to funguje. Pak nám ještě myšlenky běhají úplně k jiným věcem, práce, děti, jo. A logicky tohle samozřejmě se podepisuje na našem intimním životě. A tedy tím klíčem a mým doporučením je vrátit se do toho bytí tady a teď, do té plné přítomnosti. A když mluvím o přítomnosti, tak tam není ani myšlenka na to, co bude potom. Jo? Tam není myšlenka, tak když budu tady dobře hladit, tak potom bla, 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 bla. Jo? Je to opravdu takové sestoupení do toho vnímání 100% tady a teď. A je to vnímání jeden druhého, ale je to i vnímání svého vlastního těla. A to zejména, pokud jste ženy, tak je velmi důležité, abyste, skoro bych řekla, právě na prvním místě vnímali sami sebe a svoje tělo. A zase naopak pro muže, tam je důležitý ten aspekt, že muž se naplno soustředí na tělo ženy, na její pohyby, na její dech. Jo, že je pro nás i přirozené, aby mužská pozornost byla zaměřená na tu ženu a žena, aby byla ukotvená sama v sobě. Což neznamená, že by ta žena nevnímala partnera a že by muž nevnímal svoje tělo. Ale když bych měla zdůraznit, čeho je víc, tak pro ženy bych doporučila, aby se víc zaměřili sami na sebe a na prožitek ve svém těle,
A pro muže bych doporučila, aby taková větší část jejich pozornosti byla u té ženy. Jak se pohybuje, jak se tváří, jak pohla očními víčky, jak dýchá. Zkusit sladit i dech s ní. Jo? Tím, že sladíme dech jeden s druhým, tak se synchronizujeme. A je polaritně žádoucí, aby muž sladil svůj dech podle ženy. Protože tím jí dává pozornost. A to je pro ženu nesmírně sexy, když ona vnímá a cítí, wow, on je tady se mnou, on mě vidí, on mě cítí. To je totální afrodiziakum pro ženy. A na druhou stranu se to úplně říct nedá. Jo? Muž nejde do kolen z toho, že by řekl, wow, ta žena, ona mi dala tolik svojí pozornosti. Já jsem z toho byl úplně hotovej. My máme jiný naladění v sobě v tomhle ohledu. Jo? Co řekne muž? Muž třeba řekne, wow, ona byla tak živá, tak plná energie a záře a já jsem mohl oči na ní nechat. Jo? Protože muži jsou oproti nám ženám i víc vizuální. A tohle je také důležité si uvědomit, obzvlášť v dnešní době, kdy se tak často mluví o tom, jak máme mít stejná práva, stejné platy, stejné všechno, že v kontextu intimity my nechceme být stejní a nechceme mít stejné potřeby a fungujeme opravdu každý jinak. A jeden z těch aspektů je právě to, že to, co uvolňuje, otevírá ženu, i sexuálně je mužská pozornost, anebo dalo by se říct jakákoliv pozornost, ale v kontextu intimity pro většinu z nás přichází od partnera. A na druhou stranu, to, co je afrodiziakem pro muže a to, co muže otevírá a fascinuje a co podporuje, aby on měl té pozornosti a přítomnosti ještě víc, to je živost a radost a energie, která proudí naším tělem. Jo, to je ta výživa pro muže. Je to ženské tělo, které je nasycené energií a září a pocity a je měkké a vyjadřuje a cítí. Jo, to je to, čím je zase muž fascinován u ženy. A to všechno souvisí pak s tím, jak naše těla reagují. Pokud je tohle téma, které vás zajímá a chtěli byste jim proniknout víc do hloubky, tak pro vás mám několik doporučení, několik cest, kterými se můžete vydat dál. Jednak vám chci doporučit na mém webu denisapalečková.cz jsou 3 klíče pro naplněný vztah, což je videoseriál zdarma. A ten si můžete stáhnout, najdete ho hnedka na úvodní stránce mého webu. Další, co by vás mohlo zajímat, jsou programy, které jsou zaměřené na sexualitu. Jeden z nich se jmenuje Znovuzrození sexuality. Další se jmenuje Tajemství šťastného vztahu a celá jeho polovina patří takzvanému vědomému milování. A pak pro vás mám pozvánku, která je pouze časově omezená a týká se víkendového virtuálního retreatu pro páry. Je to kurz, který proběhne v online podobě během 16. až 18. dubna. Vedu ho společně s mým kolegou Richardem Vojíkem, se kterým tyhle kurzy učíme konkrétně ty párové už 15 let a další typy kurzů ještě delší dobu. A letos poprvé tento seminář nabízíme i v online podobě tak, aby mohl proběhnout a současně se na tuhle novou formu moc těším. Bude mít velmi podobný obsah, jako jsou naše živé retreaty pro páry. A pokud jste na kurzu pro páry s námi už byli, i tak možná to pro vás bude vhodná příležitost, abyste si obsah toho kurzu znovu osvěžili, znovu prožili, zase s tím, kde jste teď, s tím, co se děje ve vašem životě právě teď, kromě obvyklých témat, jako je komunikace ve vztahu, emoce a jak s nimi zacházet, vědomé milování, polarita. Budeme také odpovídat na vaše otázky. Můžete se i přihlásit a nechat se provést nebo prokoučovat nějakým tématem, kterým s partnerem či partnerkou procházíte.
Během toho víkendu budete mít také časy na to, abyste dělali praxi, včetně intimní praxe, která bude probíhat v pátek v noci, v sobotu v noci a v sobotu během obědové pauzy. A co bych vám k tomu kurzu ještě řekla? Oproti živé formě je tam navíc ještě 3týdenní podpora, která je pak po tom víkendu, kdy my pro vás otevřeme mužskou a ženskou facebookovou skupinu, kde budete mít prostor pro sdílení věcí, které se hodí spíš jenom do kruhu žen a do kruhu mužů. A my s Richardem do těch skupin budeme nahlížet a reagovat i na to, co tam je, nebo na co se ptáte. A otázky nám budete moct posílat na e-mail a my jednou za týden budeme na ně odpovídat v rozsahu 1 až 2 hodin. A to znamená, že my vás budeme ještě 21 dní po ukončení kurzu takhle podporovat energeticky, naší pozorností a i tím, že budeme odpovídat na vaše dotazy. A je to proto, abyste si mohli tu praxi z kurzu ještě lépe ukotvit ve svém životě. A my máme záměr, aby ten kurz probíhal, jako probíhá živý seminář, to znamená v tom reálném čase, 16. až 18. dubna. S tím, že jsme se rozhodli, že v téhle virtuální verzi kurzu uděláme navíc ještě to, že vám zpřístupníme záznam toho víkendu ještě 3 týdny poté, co ten víkend proběhl, tak abyste se k některým pasážím mohli třeba znovu vrátit, anebo i pro případ, že by během víkendu jeden z vás nebo oba nějaký ten blok třeba nemohl shlédnout nebo tam nebyl svou plnou pozorností, protože víme, že řada z vás máte doma děti a že je úplně nemáte kam odevzdat v téhle době, možná právě ještě složitěji, že by se vám udávali někam na hlídání než jindy. A i tak zoufale potřebujete nějakou podporu ve vašem vztahu. Takže i z toho důvodu tam bude časově limitovaný záznam po dobu 3 týdnů. Tak to je něco, kam vás ze srdce zvu 16. až 18. dubna. Podrobnosti najdete také na mém webu denisapalečková.cz. Mějte se moc hezky a těším se zase na viděnou.